Od konce 60. let se auto Škoda 1203 vyrábělo ve Vrchlabí v 8 verzích, od sanitky přes hasičskou až po pohřební. Radar mu se neříká, že vás vezlo vlastně do porodnice i na hřbitov. Hlavně to auto bylo ne vždy spolehlivé, ale vždy bylo dobře opravitelné. Nejvíc si tu 1203 já vždycky představím v podobě sanity, protože to jezdil můj táta. Co by lékař po horách tady, já vím, že začátku na to trošku ty řidiči nadávali, protože to mělo jižní vlastnosti, nebo dojezd, dostupnost podstatně horší než stará 1202, které jezdili předtím, ale zase bylo to auto podstatně větší. Pan Jirouš se do 1203 zamiloval. Sám s ní najezdil skoro 500 000 kilometrů. Teď z 5 mechaniky montuje vozy z brusu nové. Některé části vyrobí, jiné sežene ze starých zásob. No tak většinou to chtějí fandové, většinou to chce spousta nostalgiků, který to mají na rybě, na dovolenou, můžou v tom spát, to auto je samozřejmě flexibilní, i když samozřejmě ta konstrukce zastaralá. Ty jeho nápady, že s tím pojedem někam na výlet a takový, tak já moc jako k tomu netíhnu, no. Nevím. V Česku je papírově registrovaných stále ještě 28 tisíc Škodovek 1203. Pan Jirouš ročně 4 nové přidá. Tohle je zatím poslední kousek. Pro vůz si přijel dánský sběratel. Auto teď čeká cesta po ose na sever. V muzeu vozů Škoda v Krengerupu bude vozit turisty. Vlastimil Vajner, Česká televize, Šacléř.